To je zpěvačka, vole, stará francouzská. Dobrý, já mám znát nějaký francouzský zpěvačky. Jediný, co Edith Piaf je známá, vole. Jo, mě to nezajímá, že je známější Nintendo a Izo Mandarinkas. Hrance, v tom byly špagety a já si tam dal s kečupem, ne? A já jsem šel spát, tak jsem to vygrcal a bratranec na mě čumil na kokotá, že jak s tím můžu chodit. A potom jsem po těch špagetách uklouzl a jebl jsem se do hlavy. Tutej. Beniky, kliky, Tuto Jest- ohýbata. Můj sklep magazinový je bardzo dobrý Aha. a jež prodávám v mém sklopě bardzo jest dobrého majetka. Dobré. Byl. Vidíš to? Tady domácí násilí začíná. Barakudu, normálně vezmu psa, toho dám na pekač, a vezmu masa a maje. Že jebnu vás tím. Ty vole, tady to těma koněma úplně srší. Já už vím, tady musíš dělat hobbyho lesy. Pojď, Šemíku. Už klušu. Another day, another sleigh. Period.